Zahrát si na špičkově obsazeném turnaji a konfrontovat se s těmi nejlepšími týmy, to je přání všech, kteří to se sportem myslí vážně. Projekt Future Stars to svým svěřencům umožnil. V Londýně naklání katapultující celkového vítěze do Paříže na Final Four mužské Euroligy. 8 týmů, včetně jednoho českého, bojovalo na juniorském turnaji o možnost stát se tím nejlepším. Účastí na těchto turnajích my v podstatě se snažíme plnit jeden z hlavních cílů projektu Future Stars, což je účast a konfrontace našich hráčů a našich týmů na mezinárodním poli a co na nejvyšší úrovni. Což zde se podařilo, bych řekl, až nadstandardně, protože soupeři, kteří zde byli, patří z hlediska výchovy talentovaných mladých hráčů k těm nejlepším. Byly zde týmy z Izraele, byly zde týmy ze Španělska, Slovinska, Ruska, Anglie a Chorvatska, to znamená ze zemí, kde opravdu je velký počet vyprodukovaných mladých talentovaných hráčů, kteří pak se dostanou do nejvyšších soutěží. Ukázat směr a možnosti, kultivovat herní projev a formovat osobnost. To všechno je součástí celého projektu. 5 extrémně náročných zápasů stlačených do 3 dnů. V Londýně to nebyla dovolená, ale výzva. Future Stars vstoupili do turnaje zápasem ve skupině proti italské Běle. Přeorientovat se na jiný styl a na větší zodpovědnost české budoucí hvězdy zvládli. Vyšlo to. První velké vítězství bylo na světě. Určitě to bylo něco jiného, že ty hráči byli, jakože hrálo se proti jim jinak 1 na 1, líp jako bránili, když se najede do koše, tak to musíme hnedka vyhodit. V Čechách si to můžeme spod koše vystřelit a jinak si to normálně můžeme vyhodit, jinak tady je lepší obrana. Chtěl bych hrát někde v Evropě nebo aspoň na té evropské úrovni mezinárodní a hrát co nejvíc těch vyrovnaných utkání, dobrých utkání. Utkání proti Běle vzalo hráčům hodně sil a tak se s napětím vyhlížel další duel. Otázek bylo hodně, jak se tým zmátoří, nakolik ho srazí únava, co soupeř. Duel proti Olympii Lublaň byl na cíli českého celku. Slovinští mladíci měli jasně nasměrováno až do finále. Toto utkání se hraje v obrovském nasazení a v obrovské agresivitě z obou stran. To znamená, na obou stranách vznikají chyby, ne protože by ty hráči to neuměli, ale protože se hraje v obrovském nasazení, v obrovském tlaku. Je pravda, že ty soupeři jsou relativně takticky vyzrálejší než my. My to trošku kompenzujeme agresivitou, ale hlavní rozdíl je samozřejmě v tlaku v obraně, protože všechny prvky, které děláme v útoku, děláme pod obrovským tlakem, na který nejsme vůbec zvyklí. Já jsem se dostal k basketbalu asi ve 2. třídě základní školy, kdy mě vlastně můj taťka přivedl v Ústí basketbalu, protože on také dlouhé let zahrával nejvyšší soutěž, tak díky tomu. Máme možnosti, nebo které bychom jinde třeba neměli. Díky tomuto projektu jsme se účastnili tohoto turnaje, účastníme se i jiných